Co teď často řešíme s mojí skoro 4letou dcerou. Někomu to možná bude připadat brzo a zbytečný, ale nám ne. Že se nesmí bavit s dospělákama, které nezná. I kdyby jí ten rodič tvrdil, že je tatínek nebo maminka nějaké z jejich kamarádek. Vždycky musí přijít za mnou nebo s tím, s kým přišla a zeptat se. Nikdy si nevezme jídlo opět od člověka, kterého nezná. I kdyby to bylo nejoblíbenější Kinder vajíčko, prostě nesmí. A to stejně platí i proto, že nikdy nesmí opustit hřiště nebo nějakékoliv místo s někým cizím. Ačkoliv ví, že pomoc starším je slušná, taky ale říkám, že dospělý vždycky požádá o pomoc dospěláka. Takže to znamená, že kdyby nějaký dospělák potřeboval pomoc, tak Izabelka může přijít za mnou a říct mi to a já už mu půjdu pomoct, ale nikdy ne sama. Kdyby se cítila kdekoliv jakkoliv v nebezpečí, začni křičet. Kdyby se náhodou ztratila, což je vysoce nepravděpodobné jako mnoho z těchto situací, ale pokud by se ztratila, učí mi, že musí zůstat na místě. A když požádat o pomoc, tak jít do nějaké kavárny, restaurace a požádat personál o pomoc, případně nějakou maminku s kočárkem. Že tady je to hodně takové ošemetné, takže ještě přemýšlím, jak tady tohle celé uchopit. Neberte to tak, že ji tím zastrašuju. My se o tom prostě bavíme v určitých situacích, na které se třeba i často sama ptá. Bavíte se s dětmi o takových věcech taky, nebo jsem paranoidní?